taky já jsem Revence a jsem tu s mistrem Pohostikem. Čus. No. Tak, připrav se. Už jsem připravený. Máš trojku? Jo. Dobrý, bitva. Takže já mám další. Takže počkej, jaký bych tak já půjdu na záchod, stopnu to a... Protože já co? Tak já zatím jdu na záchod a jdu. Takže, už jsem zpět. Reverce ještě tady není. Takže zatím budu hrát sám. Takže koukejte na můj kanál. Vydáváme videa na obou kanálech, budou úplně stejný, teda doufám. No, zatím jedu kempit, já jsem takový kempista. No, takže pojedeme takhle. A na mě jede nějaký tam. Jedem. Jo, tomu to trvá. Jestli nedělá bumbác. Takže jedem obsazovat. On mi prej řekne, až tam bude, ale no v tom asi chvíli potrvá, on dělá to své bumbác dost dlouho. Takže zatím musíme si počkat. Tak, jo. Hraju s takým tankem, protože já chci VKčko. Teď se musím najít, aby to bylo. No, a teď to je že se to stopne, ale jich tam je víc, jich tam je jak nasráno. Please, help me, kiss my ass. To nejde, gamere. Ty šunte, blbej. Zautočte, jo, obsazuj základnu. Yeah. Shit. Oh my god. To nepřežijem. To nevypadá dobře. Jo, já nepotřebuji střelit. Jsme kaput. To je 18 na hodil. Takže já musím počkat na Benakyho. A dělá reverce. Jeho kanál je když tak reverce rever. Je když tak mistr bomba. Tak jo, reverce, dělej, si zpívaj. Já musím na něj počkat a on by nám koukněte, jakýho tanka má. Já mám taky takovýho. A pak mám T80, což je vyšší tady toho tanku. A jsem koukal na Madera. Já už natáčím. Dělej, je rozehraná bitka. Takže už jsem zpátky. Já už dávno a jsem kaput. Už 14 až 15 FPS. To musím vyhrát. To jo, no. Budu dělat recenze na ty tanky, další tank, který si vezmu recenzovat, protože já recenzovat trošku nevím. Takže už mám jenom jeden tank. Já bych to dělal mimo ten díl, a hodil tam písničku, aby to bylo takový záživnější. Za 20 sekund. A svoje? A já jdu minutku, to je dobrý. Takže čekejte, takže. Co si vezmeš? Já zase to stejný.
Tak jo, teďka ho budu recenzovat. Takže T70. Je to dobrý tank. Sklopený dělá i dobrý, i horší. Sklopí ho maximálně až mezi polohy. Mám odemčenýho celýho, kromě tady toho 8. rádia. Jinak dělo, dobrá penetrace, rychlost nabíjení taky dobrá, rychlost dobrá, pancíř dobrý, to asi vidíte, 35. Tady výdrž, to má taky dobrou. No a já používám tady ty náboje, ale nejlepší, co je na něm, je ta rychlost. A to dělo, a to rychlost nabíjení. Dančo, já si to furt pletu s takým jedným kámošem. Hele, takže ukaž jim charakterizaci toho tanku prostě. Tak tady to je 70, vidíte? Jako motor má úplně dobrou, to na to závisí. No, takže se vám asi o něm řeknu všechno. Bohužel tady to vybavení. Já ho mám taky, ale už mám té 80, což je další ten tier jeho. No a pak bude té 34, pak můžete jet na té 34, anebo můžete jet pak na SU 85, což je nic moc. Tak to si vezmeš. Já si beru zase ten třetí tier, protože už mi schází jenom 700 zkušeností do toho VKčka. Počkej, já ještě ukážu, co mám za tanky. Ale dělej, já musím za chvíli ukončit video. Tak jo, rychle, takže Aleta, je P4, P49 a P70. Může do bitvy? Jo. Hele, nebo to už ukončíme, ne? No tak jo, tak. Čus. Čus,